Zdeněk se už několik let stará o svého syna, zatímco jeho bývalá manželka Judita jezdí všude možně po světě. Je totiž známá baletka a má angažmá v zahraničí. Je to smutné, ale Judita při rozvodu dala přednost práci před synem. Ale roky ubíhají, její aktivní kariéra brzy skončí a možná i proto si uvědomila, že chce konečně se synem budovat vztah. Navíc má podezření, že její syn je novou partnerkou bývalého manžela Týrán. Proto se obrátila na soud a bude bojovat o to, aby získala Martina do své péče. Dobrý den. Prosím, posaďte se. Zahajují jednání v právní věci navrhovatelky magistry umění Judity Paulíkové proti odpůrci Zdeňku Turanskému o návrhu na změnu osobní péče o nezletilého Martina Turanského. Paní navrhovatelko, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo ho chcete nějak doplnit? Trvám na něm. Chci, aby syn byl svěřen do mé péče. Děkuji, můžete se posadit. Judita už několik let žije střídavě v Londýně a v Praze. Možná i výčitky svědomí ji dohnaly k tomu, aby se opět začala svědomitě starat o svoje dítě. Judita neměla nikdy žádné svědomí. Víte, co mi řekla, když jsem jí požádal, aby se vykašlala na tu svou blbou kariéru? Řekla mi, že ona s takovou nulou, jako jsem já, žít nemůže. Tak co si má myslet o takové ženě? Pane odpůrce, postavte se. Jaké je vaše stanovisko k návrhu? No, já s tím návrhem zásadně nesouhlasím. Není důvod vůbec nic měnit a všechno by mělo zůstat tak, jak je. Děkuji, posaďte se. Zdeněk je mladší než jeho bývalá manželka. Ve vztahu je spíš submisivní, ale když miluje, udělá pro ženu všechno. Ale Juditě nedokáže odpustit, že se s ním rozvedla. Není pravda, že bych se o Martinka nezajímala. Já svého syna miluju, ale miluju taky tanec a je to celý můj život a nikdo mi nemůže mít za zlé, že jsem chtěla žít svůj sen. Pane právní zástupce navrhovatelky, předneste váš návrh. Vážený soude, nezletilý syn účastníku jednání Martin byl při rozvodu svěřen do osobní péče odpůrce. Po více než 3 letech od rozvodu si navrhovatelka u syna všimla, že je uzavřený do sebe a má na těle znaky po fyzickém týrání, které na něm páchá odpůrce se svou partnerkou. Vzhledem k nezdravému vlivu odpůrce na výchovu a vývoj nezletilého syna v posledním období, vrcholícímu prokazatelným fyzickým napadáním a týráním nezletilého, navrhuji, aby soud rozhodl o změně osobní péče o nezletilého syna a svěřil Martina do osobní péče navrhovatelky. Výšku výživného ponechám na úvaze soudu. Děkuji. Děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Jak dlouho jste byli s odpůrcem manželé? Spolu jsme byli přibližně 8,5 roku a svoji manželé jsme byli 3 roky. A kvůli čemu jste se rozvedli? Kvůli tomu, že on moc dobře věděl, do čeho jde, že jsem baletka a že mé povolání je poměrně dost časově náročné. A nehodlal mě v tom ani podporovat a byl přesvědčený, že chce mít domácí ženušku. Ty jsi chtěla toulat po světě a flákat se, prosím tě. Nechala z doma mě i syna. Byla ti přednější tvoje kariéra. Prosím tě, co to tady vyprávíš? No je to tak. Ty jsi zvrhla. Ano, kariéra mi byla přednější, ale rozhodně ne přednější než syn. Podívej se ty, kdyby se mě podporoval a zůstal si se mnou a staral se o kluka, tak jsme mohli mít hezkou rodinu. Na jednou jsi si vzpomněla, že máš syna, prosím tě. Celá léta jsi to nevěděla. Co to... Zdenku, ty moc dobře víš, že Martina miluju. Že bych se ho v životě nevzdala, trávím s ním každou volnou chvilku. Nevzdala, ty jsi odjela. A kdo jiný by nás uživil? Ty bys nás uživil. Jsem tě sama s to tak chtěla, že budeš pracovat a já se budu starat o něj. Tak teď mi to nevyčítej, pěkně to překrucuješ všechno. Ano, ale myslím, že vaši diskuzi opravdu přeruším. Paní navrhovatelko, odpovídejte pouze na mé otázky. Pane odpůrce, dostanete prostor, abyste se mohla vyjádřit, ano? Paní navrhovatelko, proč jste souhlasila, aby při rozvodu byl svěřen váš syn do péče odpůrce?
protože Zdeněk byl opravdu dobrý táta. Já jsem neměla důvod jednat jinak a bohužel opravdu moje práce je velice časově náročná. Jsem nucena jezdit hodně často do zahraničí, angažmá mám prakticky všude po světě, nejčastěji teda hlavně v Londýně. A byla jsem nucená právě často vyjíždět z republiky. Tudíž pro Martina ani pro mě by to nebylo dobré, stresovala bych ho tím a proto jsem se se Zdeňkem dohodla, že Martinka necháme v jeho péči. A vy jste to sama navrhla? Ano, sama jsem to navrhla. A on je opravdu dobrý otec, já s tím nemám problém. Já mám problém s těmi věcmi, které se dějí teď v jejich rodině. Opravdu ty podmínky toho vašeho hostování v zahraničí nebyly takové, abyste se syna mohla vzít sebou? Bohužel někdy jsou zkoušky třeba i desetihodinové a chlapec by musel být neustále v rukách chůvy a to jsem nechtěla dopustit, aby byl tímto stresován. Hlavně se tam po natáčení chtěla tahat se všema těma chlapama a syn by ti tam byl na obtíž, že jo? Ty vaše mejdany po představení, nevíš, o čem luxusní hotele. Ty vůbec to nevíš, o čem mluvíš. Tam. Víš, jaký je to řehole být baletkou, být profesionální baletkou. Ty jsi ze mě chtěl mít domácí puťku. Když to nebylo po tvým, tak prostě ale ano. Ale prosím tě, baletky dají každému, to ví, to vědí všichni, prosím tě, ty vaše mejdany tam, to je známá poslání. Věc. To je poslání. Je to něco, co děláš pro celý svět. Kultura, ale to ti asi nic neříká, viď? Paní navrhovatelko, vy jste s odpůrcem rozvedená 3 roky? Ano. Jak probíhala péče o nezletilého z vaší strany? Kdykoliv, kdy mám divadelní prázdniny, když mám volno, když mám po sezóně, tak si na celou dobu beru Martina k sobě. To je jak často? 4x za rok na 1 týden. Je to většinou spíš na 2 týdny. Máme vlastně semestrální prázdniny, vždycky po 3 měsících máme volno a já veškerý svůj volný čas trávím v Praze s Martinkem. Jakou částkou jste přispívala jako výživné? Ze začátku první rok to bylo 5 500 a potom můj ex-manžel požádal o zvýšení na 7 000 korun. Přispívala jste i nad tento rámec? Ano. Samozřejmě, protože Martínek je chodí do školy, takže nakupovala jsem mu veškeré vybavení do školy a stejně tak jsem ho oblíkala od hlavy k patě prakticky. Měla si výčitky svědomí, chtěla si s tou chláchuli, tak jsi mu dávala peníze, dárky, hračky a tak dále, protože jsi na něj neměla ano, čas. Ano, mám na něj málo času, proto se snažím mu tento čas maximálně věnovat. Tu lásku si věnovat. Koupit za peníze, jenomže to tady se nedá, milá zlata. Tady nejde o kupování si lásky, chci si ho prostě užít na maximum, když máme na sebe tak málo času. Paní navrhovatelko, proč jste se rozhodla právě teď o to, že žádáte o svěření vašeho syna do vaší péče? Protože jsem poslední rok začala sledovat, že Martínek začíná hubnout, začíná být uzavřený sám do sebe, přestává komunikovat a pak jsem si všimla i modřina. A není to tak, že ti končí kariéra a teď jsi vzpomněla, že máš syna? Co? Zdeňku, prosím tě, neskákej mi jednak do řeči. A druhák, ty o tom vůbec nic nevíš. Všimnul jsi někdy, jak je Marťa potlučený? Nejdřív to začalo na nohách, on se vymlouval, že to údajně se stalo na hřišti, že upadl. Potom jsem si všimla, že ty modřiny přibývají a že jsou i na hrudníku, na zádech. To ale vy, od čeho si myslíte, pane hovoří soud, nebudete hovořit vy, když hovoří soud. Od čeho si myslíte, že ty modřiny má? Vy si myslíte, že dochází k týrání vašeho dítěte? Ano, já se domnívám, že skutečně na mém synovi je pácháno fyzické násilí. Dokonce se mi k tomu i přiznali. Já jsem to z něj páčila poměrně dlouho, protože on opravdu o tom nechce mluvit. Ale přiznal se mě, že od přítelkyně mého ex-manžela dostal častokrát přes ruce a i přes záda. Dříve jste si takových zranění nevšímala? No, začaly se objevovat až ten až rok ve chvíli, kdy začaly spolu žít. Vy se tedy opravdu domníváte, že partnerka vašeho bývalého manžela týrá vašeho syna? Ano, domnívám se. A to je účelové obvinění, abys dostala toho syna od nás. Teď to vůbec není pravda, to jsi vymyslela. Zdeňku, nasadila jsi mu to Zdeňku, do hlavy. Zdeňku, zeptej se Martina. On mi to řekl. Víc a teď já s ním žiju na rozdíl od tebe, takže já vím, co se mu děje a neděje. Ty si vytváříš svoje fantazie ano, tady v hlavě. Ano, máš růžové brýle, evidentně jsi zamilovaný, já ti to nemám za zlé. Ale uvědom závidíš, si, co se co? U vás doma děje. Uvědom si, co ten kluk tam zažívá. Promiň, ale já nesouhlasím s tím, aby můj kluk byl otloukánek pro zažívá tvoji přítelkyni. Zažívá rodinu, kterou s tebou neměl.
rodinu, která ho týrá. Ale prosím tě, tomu nikdo říkáš ho netýrá, rodina. To jsou absurdní tomu obvinění. Říkáš... Podívej paní navrhovatelko, jaké kroky jste podnikla po zjištění, když jste tedy objevila nějaké modřiny nebo povrchová zranění? A nejdřív jsem se pokoušela domluvit přímo s mým ex-manželem. Bohužel z jejich strany to bylo velice chladně odmítnuto. Odmítli se se mnou na toto téma bavit, řekli, že to je můj vykonstruovaná fantazie. Protože nebylo o ničem. Přestali se mnou komunikovat na to téma, absolutně. Co jste udělala potom? Šla jsem na policii. Šla jsem to oznámit na policii. Vy jste kontaktovala policii, ano? Chtěla jsem, aby mi někdo pomohl, bohužel. Jak se zachovala v této situaci policie? Ne tak, jak jsem čekala. Myslela jsem si, že ve chvíli, kdy je prokazatelné, že je dítě týráno, že bude postupováno trošku jinak, ale policie se mi prakticky vysmála, že mají závažnější věci na vyřizování než pár facek zlobivému Fakanovi. Kdyby bylo týráno, tak by to policie zjistila, jenomže týráno nebylo, že nebylo co zjistit. Policie to ani neprošetřovala, proto dneska stojíme tady u soudu. Nebylo co prošetřovat. Paní navrhovatelko, vy už jste skončila svůj pobyt v zahraničí, pracujete v České republice? V tuto chvíli ještě musím dokončit poslední sezónu v Londýně, ale už mám rozpracovanou nabídku v Národním divadle, takže od nové sezóny bych se měla přesunout natrvalo do Prahy. To znamená, že už určité kroky pro svůj návrat jste podnikla, ano? Proč chcete takhle radikální řešení? Proč chcete takovou změnu v životě vašeho syna? Na tom klukovi je to strašně vidět, jak mu to neprospívá. On byl vždycky veselý, hravý, prostě bujarý dítě. A teď je furt zadumaný, nechce o tom mluvit, když už teda to z něj dostanu, tak se přizná, že dostal přes prsty. Modřiny na něm přibývají a je čím dál tím hubenější. No, já se na to nemůžu týrání, koukat. Že dostal přes prsty, to je... Prosím, ty jsi nikdy nedostala přes prsty, já jsem dostal kolikrát Zdenku, pohlavku doma. Já nejsem zastánce výchovy, kdy je nějaký fyzický trest. Já myslím, že to dítě není žádný vyvrhel nebo nějaký malý hajzlik. Ty moc dobře víš, co to my máme doma. Umělci, no, vy ty moc dobře víš, jaký, prostě jaký Martin je a že si tohle nezaslouží. Teď ho můžete pokárat, ale proč hnedka přistupovat k nějakému pohlavkování Podívej se, když paní se udělá... Paní navrhovatelko, já vám položím dotaz. Myslíte si, že fyzicky trestá vašeho syna pouze současná přítelkyně vašeho syna nebo také jeho otec? Já Zdenka znám poměrně dlouho. My jsme spolu žili a já myslím, že on by v životě na Martinka nevstáhl ruku. On je spíš takový jako... No, byl to hodný člověk, jenom měl jinou představu o našem manželském životě, takže jsme se rozešli. Ale Martin se ji přiznal, že to dělá Zuzana. A to jsi mu nasadila do hlavy, tohleto. Nic jsem nenasadila do hlavy, tak se Martina zeptej. A teď ho znám, prosím tě, teď ho vidím doma, každý asi den. Asi ne tak dobře, jak si myslíš. Děkuji, soudu, to zatím stačí, můžete se posadit. Paní právní zástupkyně odpůrce, předneste vaše vyjádření k návrhu. Vážený soude, odpůrce odmítá, že by jeho chování mělo negativní vliv na vývoj a výchovu nezletilého Martina. Naopak, navrhovatelka není schopná se postarat sama o sebe a je objektivně možné očekávat, že nebude schopná postarat se o řádný vývoj a výchovu jejich společného syna. Vzhledem k tomu je návrh navrhovatelky nedůvodný a proto navrhujeme zamítnout ho v celém rozsahu. Děkuji. Pane odpůrce, postavte se a nyní máte prostor ke všemu se vyjádřit. No tak moje bývalá manželka je dobrá baletka, ale ještě lepší herečka, takže tady zahrála vynikající představení. Já bych to rád uvedl na pravou míru. Chcete tím říct, že soudu lhala? No tak překroutila, co mohla. Podstata všeho je, že prostě dala přednost svojí kariéře a sama sobě před rodinou. Kdo podal žádost na rozvod? No žádost o rozvod... Já. Podala ona, ale až potom, co jsem jí já dal ultimátum, kdy jsem jí řekl, že buď budeme mít normální rodinu, anebo najdu pro našeho syna lepší matku, než je ona. Co je pro tebe normální rodina? To, že bychom nevyžili z tvého platu? Ale ty jsi to tak chtěla, abych byla počka domácí. Já se o syna staral. Podívej se, ty jsi mě znal poměrně dlouho. Ty jsi moc dobře věděl, do čeho jdeš, když jsi mě bral. A brali jsme se hlavně kvůli tomu, že já jsem byla těhotná. Jinak by to třeba tak nedopadlo. Ale moc dobře chtěla, jsi věděl, do čeho jdeme, staral. Že ta kariéra ty tady je. Ty jsi chtěla tu svoji kariéru tam budovat. Ano, abych nás uživila. Abych nás uživila. Podívej se, kdyby ale to bylo obráceně, kdybych já byla chlap a ty ženská, peníze, tak bychom tady nestáli.
Protože ty by si se jako méně vydělávající staral o dítě a já jako víc vydělávající bych šla opravdu ale za tou kariérou. Ale já dokážu peníze dneska vydělat. Pane odpůrce, já se vrátím k tomu, co jste řekl. Vy jste řekl, že jste vyslovil jakési ultimátum. Jak na to reagovala navrhovatelka? No dlouho jsem rozmýšlela, jestli teda já a syn nebo její kariéra, ale podala návrh na rozvod a sama souhlasila s tím, aby náš syn byl svěřen do mé péče. To znamená, že od začátku se o něj nechtěla starat, je to tak? To nebylo tím je důvodem. To tak, od začátku v podstatě byl pro ní přítěž a bránil jí v rozletu v její kariéře. Ty víš, že jsme se dohodli, že i proto si měl Martinka, protože bohužel já aby jsem... mohla cestovat a tančit. Ano, abych vás mohla živit, abych vám mohla posílat peníze. Ale já peníze. Bych nás uživil taky, prosím tě. Opravdu? Samozřejmě. Ale ty jsi moc dobře věděl, že ta kariéra tady je. Ty jsi moc dobře věděl, že ten balet chci dělat vrcholově a taky... Ale i tady prostě u nás, nemusela cestovat po celém světě. Pane odpůrce, vy máte pocit, že navrhovatelka by se o syna nedokázala sama postarat? No tak jako to už bylo úplně na začátku, tam už bylo to, že ona ho i odmítla kojit. To ano, není a pak pravda. Se divila, že byl stále nemocný. Když ho ani nechtěla kojit. Jako, jak co to je za matku, doopravdy? Když ani nechce dítě kojit? Já jsem nechtěla kojit. Měla k tomu nebo nějaké nebo... zdravotní důvody? Já si myslím, že měla hlavně estetické důvody, nechtěla si zdeformovat postavu, chtěla mít dokonalá prsa a já být dokonalá myslela, baletka. Já jsem si myslela, no promiň, ale teď jsi se opravdu schodil, tak jsi, tohle je totálně primitivní. Bylo to proto, že jsem záhy po porodu přišla o mléko, nemohla jsem kojit, tak jsme se dohodli na alternativní výživě, že? No já myslím, že pane odpůrce, přispívá na syna navrhovatelka pravidelně a včas, jak ji určil soud? No tak na začátku přispívala pravidelně a včas, jenomže pak už si v tom začala dělat holubník, jednou poslala, jednou ne, několik měsíců neposlala, pak to poslala všechno najednou, ale teď naposledy více jak rok neposlala vůbec nic. Paní navrhovatelko, postavte se. Proč nepřispíváte výživné na svého syna? Protože jsem si uvědomila, že to výživné evidentně vůbec nejde na výživu mého syna. A na co ale by šlo? Na výživu nové paní rodiny. Paní navrhovatelko, ale vy jste povinna platit výživné na svého syna. Odpůrci, on se o něj řádně stará. Ano, a prozatím jste neprokázala, že by docházelo k týrání. Proč neplatíte pravidelně výživné na svého syna, jak vám určil soud? Ve chvíli, kdy budu mít jistotu, že to skutečně jde na výživu mého syna, tak jsem ochotná to vše zpětně doplatit. Oni ovšem žijí ve společné domácnosti, tak je opravdu logické, že peníze jdou do společné domácnosti. Proč si myslíte, že jdou někam jinam? Martin chodí stále v tom samém oblečení. Pokud já ho neobléknu, tak chodí neustále v tom samém roztrhané tričko, zaprané spodní prádlo. Ve chvíli, kdy já mu nekoupím totální vybavení na nový školní rok, tak prostě toto není. Neustále ale prosím tě, taky mu koupíme. Když já mu nezaplatím kroužek, tak ty se jenom vymlouváš, že na ten kroužek nemáš. Já mu to velice ráda zaplatím. Já chci, aby se Martin po všech stránkách rozvíjel. A dávám vlastně peníze nad rámec. Já se snažím přímo, když vím, že to je pro Martinka, se snažím mu dát, co jen můžu. Ale výživné o penězích to není. Víc než rok. A to ano, je fakt. Protože nechci vyživovat dva darmožráče. Ale prosím, vy si tady prostě z toho... To je absurdní. Paní navrhovatelko, děkuji, můžete se posadit. Pane odpůrce, navrhovatelka vás obvinila, že dochází k týrání vašeho syna. Můžete se k tomu vyjádřit? Není to pravda. Syna samozřejmě nikdo netýrá. Děti někdy zlobí, dostanou pohlavek, dostanou přes ruku, aby úplně nezvlčili. Ale... Jak potom vysvětlíte modřiny, o kterých tady navrhovatelka hovořila? Hovořila také o tom, že dochází k nějakému hubnutí, že se jí zdá zakřiknutý její syn. Můžete mě to nějak vysvětlit? Možná, že je zakřiknutý, když je u ní. U nás zakřiknutý není. U nás je to normální kluk a samozřejmě běhá Martin s kamarády venku pověděl. Při fotbale. Já jsem taky měl každou chvíli někde odřené koleno, modřinu, spadnul jsem ze stromu. A na hrudníku si měl šlici, modřiny velké. Kluci prostě lezou po stromech a všechno. To prosím tě, to tady účelově zneužíváš. Ne, nezneužívám. Ty se nepřetvařuj a zkus si zjistit, co máš doma za fúrii. Ty nemáš žádný důvod, proč by si vlastně chtěla syna dostat k sobě. Máš doma sadistickou fúrii. Já ti to říkám. Myslím tě, ty děláš z mojí přítelkyně stvůru, přitom ona je lepší otevři matka, než jsi byla oči. Ty. Ona podívej se stará se, o dvě děti, pane odpůrce, ty o svoji kariéru. Pane odpůrce, já ti od toho paní navrhovatelko,
Pardon. Děkuji, soudu to zatím stačí. Pane právní zástupce navrhovatelky, máte doplňující otázky na odpůrce? Ano, prosím. Můžete se postavit. Pane odpůrce, kolik vás stojí měsíčně váš syn Martin? No, tak to je různé, podle toho, kolik potřebuje. V srpnu, když jde do školy, tak je to o něco víc než jindy. Ale pozor, teď trošku matete soud. Teď přece veškeré věci, které potřeboval nezletilý Martin do školy, kupovala tady má mandantka. A můžeme soudu dokázat, taky jsme dokázali, že jsme do soudního spisu předložili účtenky za 95 tisíc korun za poslední dva roky, což bylo v prvním roce i nad rámec výživného. Kolik jste dal na potřeby svého syna vy za poslední dva roky? No, dostal všechno, co potřeboval. Já jsem si účetnictví nevedl, protože jsem nikdy nevěděl, že budu muset někdy účetnictví předkládat. Kdybych věděl, že si mám schovávat účtenku za všechno, co jsme Martinovi koupili, tak bych ty účtenky měl. Jestli chcete, tak vám zítra nějaké nebylo, účtenky seženu. Ona si je taky mohla někde sehnat, že jo, ty účtenky. A hlavně ona si tím chtěla ukonejšit svoje svědomí, že mu ty věci kupovala, protože ví dobře, že se mu nevěnovala, že byla pryč a nechala ho u nás. Vy se mu věnujete dostatečně? Ano, já a moje partnerka ho vychovávám. Čemu se rád věnuje váš syn? No, tak jako všichni kluci, hraje fotbal, hraje si s autíčky, jaký je jeho nejoblíbenější koníček? Víte o tom, že má rád tanec a prokázal velký talent? Teď paní navrhovatelka rok platila kurz tance, kde se Martinovi velmi líbilo. Potom přišel boom, znají to asi všechny děti, já se musím podívat do spisu, takzvaný street dance, kam chtěl Martin chodit, ale vy jste mu to nedovolil. Z jakého důvodu? Podívejte se, v tomhle věku ty děcka každý týden chtějí být něco jiného, baví je něco jiného. Do kurzu chvíli i chodil, jenomže zhoršil se mu prospěch ve škole. Já jsem nechtěl, aby kvůli nějakému hopsání ještě nakonec propadnul. Hopsání, ten kluk má talent. Nemyslíte si, že byste měl rozvíjet talent svého dítěte? Ale určitě, ať se rozvíjí, ať si najde, co chce dělat. Zatím to střídá, jak ponožky, pokaždé chce dělat něco jiného. Jaký byl pravý důvod toho, že jste nezapsal svého nezletilého syna Martina do tanečního kurzu street dance? No, tak je pravda, že jsme mu chtěli jsme mu dopřát jiný kroužek, který nebyl tak drahý, a o ten on nestal. 1000 korun měsíčně z našeho rozpočtu, když žena neplatí alimenty, jsme prostě nemohli dávat. Ona tyto věci nad rámec výživného ráda zaplatí. Všechny věci, které jsou prokazatelně účtem, že jdou přímo na vašeho syna, tak navrhovatelka je ochotna platit. Takže no, tak řekněte, měla platit, ale neplatila. A takže byste neměl peníze na to, abyste platil tento kurz? Tento konkrétní ne, ale jiný samozřejmě. Ale je zajímavé, že jste neměl peníze a byl jste na dovolené v Itálii svou přítelkyní a s dcerou své přítelkyní. Na dovolené jsme byli, já si myslím, že nikdo nám nemůže vyčítat dovolenou. To byla vůbec nejlevnější možná dovolená, jaká se dala sehnat. Byl to last minute, prostě nejlevnější zájezd. Proč 50% jste tam nebyl s Martinem? No, protože byl v té době u své matky, která si jednou za rok na něj udělala čas. A nemyslíte si, že jste to mohl naplánovat tak, aby byl váš syn s vámi? Nemyslíte si, že by to bylo v zájmu nezletilého také být s otcem na dovolené? Samozřejmě bychom to i uvítali, ale přizpůsobili jsme se časovému plánu, který měla moje bývalá žena. Ale je zajímavé, že časově vám nekorigovalo to, že dcera vaší současné partnerky byla potom ještě na táboře v Krkonoších a to stalo tuším 7 000 korun. Ty upřednostňuješ normálně cizí dítě před naším vlastním. To je irelevantní. Nemohu akceptovat, odpovězte. No. Kde jste na to vzal finanční prostředky? Byla na táboře v Krkonoších, to je pravda. Jenomže já teď samozřejmě pracuju, vydělávám. Moje partnerka Zuzana také vydělává peníze a ona to své dceři ze svých peněz koupila. Já jsem jí na to nedal ani korunu. Jaký má vztah vaše přítelkyně s vaším synem? No, miluje ho jako vlastního syna. Jaký má vztah dcera přítelkyně? Ale to není pravda. Dcera přítelkyně s vaším synem? A tak jsou to děcka, hrají si, mají se rádi. Občas si vjedou do vlasu. Ona je o dva roky starší, je v pubertě, tak byli jsme stejní, že v jejich věku, no. Vážený soude, my se domníváme, že odpůrce nedostatečně hájí zájmy nezletilého syna. A myslíme si, že právě v rozporu se zájmy nezletilého Martina, aby nadále byl ve společné domácnosti odpůrce a jeho přítelkyně. Děkuji. Děkuji.
Můžete se posadit. Paní právní zástupkyně odpůrce, máte otázky na navrhovatelku? Ano, mám. Prosím. Mohu vás poprosit? Proč jste několikrát odmítla dát odpůrci syna? Protože se nechtěl vrátit ke svému tátovi. Pan odpůrce, chcete ještě něco říci? Ano, prohlásil, že raději bude u své babičky, u mé matky, než aby se vrátil k mému ex-manželovi. No tak to jste mu pěkně vymyli mozek. A nevěřím, že něco takového řekl. Co? Je to pravda, zeptej se klidně Martina. Pan odpůrce žije s přítelkyní ve společné domácnosti už 2 roky a do té doby žádné problémy ve výchově syna Martina nebyly. Až za poslední rok? Já si myslím, že paní Zuzana se asi na ten poslední rok už přestala hlídat, když měla Zdenka omotaného okolo prstu. On byl vždycky v tomto trošku naivní. A nejsou náhodou ty problémy tak trochu nafouklé nebo možná zcela úplně vymyšlené? A to na základě toho, že jste se dozvěděla, že si vás ex-manžel chce svou přítelkyni vzít? Ne, s tím to opravdu nemá co společného. Jestli je zamilovaný, já mu to přeju, ale jeho nynější družka opravdu nebude mého syna fyzicky týrat. To je jediné, s čím nesouhlasím. Možná jinak ti vadí, že tě nahradila je hezkou rodinu, a že je vzorná chce. Matka na rozdíl od tebe a chceš to překazit. Ano, je vzorná hospodinka, ale matka, o tom velice pochybuji. Kdyby byla vzorná matka, nemusí děti trestat fyzicky. No ona vychovává 2 děti, ty si zatím nevychovala nikoho. Podívej se, já věřím, že dítě může mít k dospělému respekt, aniž by bylo nějakým způsobem pacifikováno fyzicky. Jo, a kolik dětí si vychovala, že to víš? Já budu pokračovat, když dovolíte, paní navrhovatelko. Vy jste obtěžovala opakovaně telefonáty mého mandanta a jeho přítelkyni? Jako obtěžování bych telefonát svému bývalému muži opravdu nebrala. Bylo to pouze snažení se dohodnout nějakých pravidel, jak nechce, aby se s mým dítětem zacházelo. Takže nepovažuji to za obtěžování. Tedy vy jste neobtěžovala, nevolala jste přítelkyni navrhovatele a nevyhrožovala jste jí, že si počkáte na její dceru před školou a zmlátíte jí jako žito, jestli ještě jednou sáhne na vašeho syna? No, konkrétně takto jsem to neřekla, pouze jsem jí řekla, ano, připouštím, řekla jsem, že jsem jí řekla, jak by se jí líbilo, kdybych její dítě také fackovala, tak jako ona to mé. Ale promiňte, já nejsem žádný tyran, který by fackoval cizí děti. A kolikrát kolikrát jste za poslední rok poslala policii k ním domů, aby prošetřila údajné zneužívání? Snažila jsem se 2krát. Bohužel stanovisko policie se mi... Bylo to víckrát a byla to šikana z tvojí strany. To... Obyčejná šikana. A co je to, když ho tlučete? Ale to není šikana, tě, to není týrání. To jsi vymyslela účelově tady. No, jak byste sama zmínila, policie nic nezjistila. Kdyby se takhle někdo choval k vám, líbilo by se vám to? Nepřipadalo by vám to trošičku jako už opravdu nadmíru obtěžování? Já ničí dítě netluču, ke mně by ta policie opravdu jezdit nemusela. Paní navrhovatelko, kolik vztahů jste měla za poslední 3 roky? 2. Já vím o 3. A ani jeden z těch vztahů nevyšel. Promiňte, ale to snad není. A nejsou právě tyto problémy z vaší strany způsobené tím, že je to frustrující být sama, že jste bez syna a dokonce, že váš ex-manžel se chce znovu oženit a ještě k tomu váš syn si oblíbil jeho přítelkyni. Není to vlastně způsobené všechno tímto? To skutečně není. Podívejte se, já jsem umělkyně. A jako umělkyně mám poměrně rušný společenský život. To, že nemám stálého partnera, bohužel ještě jsem životního partnera na celý život nepotkala. Každá svobodná matka toto určitě zažila. A to, že za poslední 2 roky jsem měla 3 známosti, nic nemění na tom, že mě vůbec nejde o to, s kým můj ex-manžel v této době žije, koho si chce vzít nebo koho miluje. Mně jde pouze o dobro našeho společného syna. Vážený soude, já si myslím, že malému Martinovi se daří v péči mého mandanta velmi dobře a nevidím důvod, proč by se na tom mělo něco měnit. Děkuji. Já nemám tak rušný život, já se o syna dokážu postarat. No, takže jsi našel ženskou, která tvého syna týrá a tluče. A nemám další otázky. Děkuji, můžete se posadit, paní navrhovatelko. Přistupme k vyslechnutí svědků. Soud předvolává Zuzanu Molnářovou. Dobrý den. Dobrý den. Paní svědkyně, vy jste partnerkou odpůrce, je to tak?
Ano, je to tak. Jaké je vaše stanovisko k projednávané věci? Mně to přijde úplně zbytečný. My jsme se vzorně se Zdeňkem staráme o malýho Martinka a teďkom si tenhle stane jednou vzpomene, že má syna. Co si ta kráva namyšlená o sobě myslí? Jenom proto, že má vystudovanou vysokou školu a tancuje v divadle, se znímám po toto? No to ne, to dneska ona z toho soudu bude utíkat, nebojte se. Paní navrhovatelka o vás dnes tvrdila, že týráte jejího nezletilého syna. Bijete ho? Co to znamená, jako bijete ho? Jako tak dostane pár jako za uši, když je to opravdu vyhrocený, ale rozhodně ho nějak nemlátíme. Já mu dám někdy pohlavek, no. Ty modřiny ale mluví sami za sebe. Jaký modřiny? Vždyť je odloučený zvenku. Mm-hmm. Používáte stejné fyzické tresty i na svou dceru? No samozřejmě je v pubertě, jako dětská v pubertě jsou absolutně k nevydržení, to bychom se zbláznili oba dva. Já si nepřeju, abyste tloukla mé dítě. Já tvoje dítě netluču. Já si vyprošuji, aby mě tykala. Paní soudkyně, prosím. Dámy, já vaše vztahy opravdu řešit nebudu. Já jsem s ní husy nepásla. Zeptám se vás, jaký je váš názor na navrhovatelku? Myslím si, že je to opravdu fúrie a žárlivá svině, protože vidí, jak se máme s Martinem a se Zdeňkem moc rádi. A tohle to všechno peklo začalo od doby, co se provalilo, že spolu žijeme. Paní právní zástupkyně odpůrce, navrhla jste předvolání svědkyně, můžete začít s výslechem. Děkuji. Paní svědkyně, proč si myslíte, že je paní navrhovatelka žárlivá? No, protože vidí, jak jsme šťastní, že vidí, že nám manželství funguje, že jsme šťastná rodinka a nemůže to zkousnout, protože ona je zřejmě nešťastná a najednou na starý kolena, když jí dochází kariéra, tak přišla na to, že asi možná nechce umírat sama. A dělá na schvály. Ano, přesně tak. To. Policie, všechno, na schvál. A jaké s ní máte problémy? No, problémy s ní máme přesně tak, jak řekl Zdeněk. Minule nám jsme si šli vlastně vyzvednout Martinka a bylo to absolutně nepřijatelné. A ona vřískala na celý barák, nechtěla nám vydat Martinka, až opravdu Zdeněk musel zakročit s tím, že jí začal vyhrožovat, že má vlastně malýho zveřejného do své péče. Je to tak? Tak ho prostě opravdu, ať nám ho vydá. A to byl prostě kravál na celý barák. Zdeňku, tahle ta ženská ti tluče syna. A tobě je ale to prosím, nikoho netluču, prosím tě. Má ho ráda jako vlastního. Kde jsi byla celou tu dobu, prosím tě? Teď jsi chytrá. Jak můžeš být také odporně krutej? Ty víš, že ho miluju. Že kdybych s ním mohla být častěji, že bych byla. No ale místo toho teda jsi mu kupovala ty drahý hračky, že jo? Ano, místo toho se starám a snažím se živit naše dítě. Živit? Snažit? Ano, živit. Už ho živíme my. Dávám mu všechno, co jenom můžu. Promiňte, ale peníze, já nevidím důvod, ne proč bych měla posílat výživný na to, když vidím, že z toho žijete vy dva. Pokračujte na dovolení. Dámy, utište se, pokračujte. Já vám děkuji. Tedy jenom na základě toho, že jste, dá se říct, pohrozili ve slušnosti, ale paní navrhovatelce, že je tady jistá osobní péče o syna a tak podobně, tak až na základě toho vám syna vydala. Ano, samozřejmě. A máte ještě jiné problémy s ní, i jiného charakteru, nebo je to jenom pouze takhle při předávání Martina? Ne, tak malý je strašně rozmazlený, nejen vždycky, když přijde po víkendu nebo po nějaký době vlastně vodní, tak je to absolutně neakceptovatelný, nechce nic jíst, hubne samozřejmě, protože tenhle s ním chodí po restauracích, či na McDonaldy a podobně a tohle je opravdu u nás neakceptovatelný. Najednou mu nechutná moje strava, což je to samý bylo i s mobilem. Zelo není pro každého, možná mu víc chutnají saláty, které vařím já. Tak mu plať! Z čeho ho máme živit? Já bych taky ráda s ním šla někde do fast foodu, ale dej nám peníze, plať si na něho. Já nemůžu moje dítě, mojí dceři otrovat z pusty, já to nemůžu. Dejte nám peníze, já dám jemu peníze, pro něj peníze a ne, abyste si pak jezdili na dovolené. Paní svědkyně, vy chcete naznačit, že se řádně nestaráte o Martina, pokavať paní navrhovatelka nepošle dané peníze? Ne, to není pravda. Martin chodí čistý, Martin chodí najezený, staráme se tak, peču o něho tak, jak pečuju o Zdeňka, jak peču o svoji Markétu. A proč například pan můj mandant, pan odpůrce, mu nekoupil nové oblečení, novou tašku do školy, proč neustále chodí v tom samém? Ale my už na to nemáme peníze. Opravdu na to už v tom rozpočtu nezůstávají peníze, takže pokud mu to nekoupí matka, na to jsou peníze na stravu, ale na nic jiného nám nezbyde. Vy sama děláte rozdíly ve výchově v péči o Martina a o vaši dceru? Ne, absolutně ne. Když jsou peníze, tak oba dva dostanou sladkosti, nebo jedeme dolů na parku, nebo kamkoliv. Když prostě nejsou peníze, tak nedostane ani Martinek, ani Markéta. A jaký je vztah mého mandanta se svým synem? Oba dva se mají moc rádi. Tedy můžete mi vlastně říci potvrdit, že můj mandant se o svého syna řádně stará a stejně tak vy se snažíte dělat vše možné, co ve vašich mocí a síle. Rozhodně můžu a když tenhle stát tvrdí něco jiného, je to bohapousta lež. Já vám děkuji. Z mé strany je to vše. Děkuji.
Pane právní zástupce navrhovatelky, máte otázky na svědkyni? Ano. Prosím. Děkuji. Paní svědkyně, jaké jste měla dětství? Námitka, to je irelevantní. Co svou otázkou sledujete? Paní svědkyně, máme důkazy, že svědkyně na základě vlastních prožitků vnímá výchovu dětí jinak než je běžné. Námitka se zamítá. K věci. Takže jaké jste měla dětství? Bylo šťastné? Zcela běžný, úplně normální. Běžné, normální. Myslíte, že je dětství, když je otec tyran a alkoholik? Mluvil jste s mojí sestrou? Ano, mluvil jsem s vaší sestrou. Ta nám dokonce potvrdila, že jste pětkrát utekla z domova. A co to do toho mícháte? Nemá co dělat. Ano, utíkala jsem z domu, protože to doma bylo k nevydržení. Takže váš otec byl alkoholik, byl nemocný, nevěděl, co dělá. Dokonce se vás pokusil znásilnit. Co vaše matka? Ochránila vás vaše matka? Samozřejmě, že ne, ta se ho bála. Já ale jako nevidím důvod, proč mi tady klade tyhle ty otázky. Tady to jako to s tím Martinkem nemá nic společného. Víte, vaše prožité dětství tímto způsobem je ve vás hluboce zakořeněno. A máte na to odborný posudek? To je osobní. Sama zažila týrání, tak teď týrá další ale děti. To není pravda. Vy se chováte nepřiměřeně k vašim, nejen k nezletilému Martinkovi, ale dokonce k vaší vlastní dceři. Používáte nepřiměřené fyzické tresty. To je protože to považujete. To, že praštíte Markéta je v pubertě, Markéta prostě k děti, když jsou za normální, ale normální to rozhodně není. Ale je to normální, Markéta je v pubertě, když prostě opravdu peskuje, tak ji samozřejmě uhodím, to samý s Martinkem, když je prostě k nevydržení, tak jedno dostane, to nemá se mnou nic společného. Když se to zaslouží, tak dostane. Není tady vytahu, že praštíte tak, že má tohle to moje osobní věc a nemáte nic společného s Martinem. Modřinu. Já nesouhlasím, aby jakkoliv fyzicky trestala mé dítě. Chápeš to? Ty bys ho nechala zvlčit, prosím tě, úplně. Zdenku, když se o to nepostaráš ty, tak se o to postarám já. Paní navrhovatelko, paní svědkyně, pane odpůrce, upozorňuji vás, že jste u soudu. Pokračujte. Paní svědkyně, měla jste ráda svou matku? A vy byste měl rád vaší matku, která by vás nutila k tomu, abyste se podvolil vašemu tátovi? Paní svědkyně, já vím, že vaše situace nebyla jednoduchá. Rozhodně vám doporučuji, abyste vyhledala odbornou lékařskou pomoc, myslím tím návštěvu psychologa. Já vy za to v podstatě nemůžete, ale nesmíte být dítě, které vám navíc nebylo svěřeno do péče. Děkuji, nemám dalších otázek. To jsou jenom domněnky. To jsou absolutní domněnky, tohle to nemá se mnou nic to dělat, jako Martinek opravdu dostane, protože se zaslouží. Děkuji, paní svědkyně, váš výslech skončil, můžete se posadit. Děkuji. Soud předvolává dalšího svědka, kolizní opatrovnici Anu Pokornou. Dobrý den. Dobrý den. Jaké je vaše stanovisko k návrhu? Já s návrhem souhlasím. Je mi líto odpůrcovi partnerky, ale dítě nemůže trpět za její křivdy z dětství. Nemůže si z cizího dítěte dělat fackovacího panáka. Jakým zjištěním jste dospěla v rámci vašeho šetření? Na začátku musím říct, že Martin má oba rodiče velice rád a byl by nejraději, kdyby se rodiče k sobě opět vrátili, což je bohužel za dané situace nemožné. Ale myslím, že tady musíme najít vlastně řešení, které bude nejvhodnější pro nezletilého. Jaké má podmínky vybudované u navrhovatelky nezletilý syn Martin? Paní navrhovatelka tady zatím nemá úplně finálně dojednáno fungování zde v Čechách, ale koupila si zde byt. V bytě má nezletilý svůj pokojíček, který ještě není dozařízený, ale paní navrhovatelka mi slíbila, že se o to prioritně postará. Je navrhovatelka schopná postarat se o svého syna zcela sama? Určitě. Nevidím důvod, proč by nemohla. No zatím se o něj nikdy nestarala. Kromě čtyřikrát za rok jeden týden. Podívej se, já se zařizuju celý život podle toho, aby můj syn už nikdy nedostal ránu od tvé přítelkyně. To, pane bože. Já se vzdávám kariéry proto, abych s ním byla, protože já už se na to nemůžu koukat. Já nedopustím, aby se tohle to dělo dál. Se nezdáváš kariéry, tvoje kariéra končí a ty to dobře víš, proto jsi najednou vzpomněla na svého syna. Je to tak? Pravda. Jak je na tom nezletilý ve vztahu k odpůrci a k jeho současné přítelkyni? Jenom jsem chtěla říct, že já nebyla přítomna žádné situace, kdyby se paní navrhovatelka nebyla v stavu o syna postarat. Myslím, že mu umí zabezpečit jak řádnou výchovu, tak výživu. A co se
Co se přítelkyně odpůrce týče, bohužel Martin si na novou přítelkyni ještě pořádně nezvykl. Nerozumí si ani s dcerou přítelkyně Markétou a cítí se být jako dítě na druhé koleji. My se staráme o ně úplně stejně. Zuzana ho má ráda, Martina, jako kdyby byl její syn. Tohle to vůbec není pravda. Kluče. Ale z nějaký pohlavek ty z toho děláš, prostě z komára velblouda pořád. Nesouhlasím. Dítě by se nemělo ani plácnout. Myslím, že dítě není tady v tom případě vůbec ovlivňováno matkou. Myslím, že je to vzdor syna samotného. Na nynější situaci nechápe, proč jste si našel novou přítelkyni, proč s ní žijete. V nové domácnosti se necítí dobře a to se negativně odráží na jeho dalším vývoji. Jak se to negativně odráží na jeho dalším vývoji? Chlapec se uzavírá do sebe, neúčastní se rodinných akcí, ve škole se mu zhoršil prospěch, v poslední době zhubl i se vytáhl, takže možná to bude i tím, ale cítí se být odstrkován a tím pádem je mrzutý. Jak bude žít tanečnici, která střídá partnery, to bych chtěl vidět. Jak víte, jak bude žít vaše bývalá manželka poté, co začne žít se synem v jedné domácnosti? No tak její dosavadní život o lecčems vypovídá. Jsi strašně sprostej. To, že jsem neměla takový štěstí na partnera jako ty, vypovídá o tom, že jsem nějaká promiskuitní tanečnice. Ale vy že? Tanečnice jste do větru, to ví každý. Podívej se, já Martina miluju a udělám všechno pro to, aby se měl u mě daleko lépe než teď u tebe. Ty jsi byl dobrý táta, ale bohužel poslední rok tomu už nenasvědčuje. A já udělám všechno pro to, aby ten kluk byl šťastnější. Koupíš mu drahý mobil, to je tak všechno, co pro něj uděláš. Pane právní zástupce navrhovatelky, máte otázky na kolizní opatrovnici? Ano, rád bych. Prosím. Co si myslíte, prosím, o vztahu pana odpůrce a nové přítelkyně? Jeho, myslíte si, že pan odpůrce je jí manipulován? Do jisté míry ano. I po rozhovoru s nezletilým, ale také po rozhovoru s její dcerou Markétou jsem přišla k závěrům, že v rodině se musí respektovat pouze pravidla paní Zuzany. No tak má do toho přeci co mluvit, ne? Když je moje partnerka a vychovává našeho syna a svoji dceru. Určitě, ale fyzické tresty přinesla do vaší domácnosti až paní Zuzana. A nebo no, vy jste předtím svého syna uhodil? Tak někdy se mu ten pohlavek dal, když si ho zasloužil. Byl drzej, odmlouval a tak. Když dostane po rukou, to je fyzický trest? No, tam se nejedná asi jenom o dostání po rukou. Co já vím? Mohu položit další otázku? Ano, pokračujte. Jaká je celková nálada v rodině pana odpůrce? No, celková nálada bohužel není nejlepší. Pan odpůrce vydělává jako člen bezpečnostní služby pouze 18 tisíc měsíčně. Paní přítelkyně pracuje jako prodavačka v potravinách, vydělává kolem 12 tisíc, do toho splácí hypotéku. Starají se o dvě nezletilé děti, které rostou jako z vody, takže situace bývá v rodině někdy vypjatá. Navrhovatelka na nezletilého z výše uvedených důvodů přestala přispívat. Projevilo se to nějak ve vztahu s nezletilým? Bohužel ano, projevilo se to hlavně ve vztahu odpůrce k nezletilému. No, máte nějaký konkrétní poznatek? Z čeho to máme platit? Máte prosím nějaký konkrétní poznatek? Chlapec má pocit, alespoň po rozhovoru s ním, on má pocit, že ho viní právě z toho, že paní navrhovatelka neplatí a podle toho se k němu i chovají. Chlapec například dostává na svačinu pouze chleba a k němu někdy jabko, zatímco dcera přítelkyně dostává i sušenky nebo 20 korun, aby si něco mohla dalšího koupit. Tak on je mladší, nesmí toho tolik. Dostane, ale taky mi to musí dokladovat, co si za to koupila. Vždyť je větší, je v pubertě. Ale to není pouze tahle situace. Ale byla jsem u toho, kdy Martin si chtěl hrát počítačovou hru na televizi, zatímco Markéta se chtěla koukat na telenovelu a vy jste mu to zakázali. A takovéhle situací je ví. A tak to je sourozenecká hádka. Takže vnímá disproporci chování ze stran odpůrce. Velice silně. A dobře. Velice citově mu to nedělá dobře. Děkuji, nemám dalších otázek. Děkuji. Paní právní zástupkyně, odpůrce, máte otázky na kolizní opatrovnici? Ano. Prosím. Tím vším, co jste tady naznačila, chcete tím říct, že například, když jede rodina na výlet, tak nechá Martina doma, nebo že nedostane v neděli oběd, protože jeho matka neposlala peníze? To ne, ale rozdíly mezi dětmi dělají. Nebo snad to, že by se tam necítil v jejich domácnosti dobře, že by o něj nebylo postaráno, že by můj mandant nezvládal výchovu?
Postaráno o nezletilého je, ale jak jsem řekla, vliv přítelkyně odpůrce v domácnosti je značný. A nemyslím si, že to vlíž to není řekne, jak to chce doma mít. Že je to pro další vývoj kluka správné. Nic mu nechybí. Ať se ale nerealizuje na úkor mého dítěte, našeho dítěte. Kdybys byl trochu chlap, tak zakročíš, tak to vidíš. Ale ty z ní zase děláš prostě zrudu a to jsi celé vymyslela. Nemá žádný důvod jinak, jak bys toho si namohla dostat našeho. Prostě pokračujte. Já si myslím, že nezletilému u mého mandanta nic nechybí. Snad jedině to, že by tady paní navrhovatelka mohla na výživu pravidelně přispívat. Asi nemám tak. Více otázek. Děkuji. Děkuji, můžete se posadit. Soud rozhodne. Přítomní vstaňte a vyslechněte rozsudek jménem České republiky. Ve věci navrhovatelky Judity Paulíkové a odpůrce Zdeňka Turanského o změnu osobní péče o nezletilého Martina Turanského soud rozhodl takto. Soud svěřuje Martina do osobní péče navrhovatelky s tím, že odpůrce má právo stýkat se s nezletilým synem po dohodě s navrhovatelkou na určeném místě a v určeném čase. Žádný z účastníků jednání nemá právo na náhradu nákladů jednání. Soud skončil. Můžete odejít. Začátky společného života Judity a Martina byly trochu hektické. Judita si nejdříve vzala syna sebou na pár měsíců do Londýna, kde musela dokončit svůj kontrakt. Martin tam byl ze začátku smutný, neměl tam žádné kamarády, dokonce se s mámou i pohádal. Ale dnes už je všechno v pořádku. Judita pracuje v Praze, Martin je opět se svými kamarády a stýká se i s otcem, který mu v Anglii chyběl. Zdeňkovi se ale rozpadl jeho vztah se Zuzanou. Po soudu si uvědomil chyby, které na ní předtím neviděl, a mrzí ho, že na to doplácel jeho syn.